Nazdar 3D tiskaři, dneska mi došly šroubky na Merkavu od Luboše Horta. Některé ty rozměry neměly skladem nebo neměly, takže jsem vzal některé trošičku delší, o 1 m o 2 cm. Doufám, že mě to tam někde nedožene, protože bych hrozně nerad ty šroubky zakracoval, protože to dělám hrozně nerad. No a chci si udělat, už dlouho, už když jsem dělal jiné věci, já jsem to kdysi měl tak jako, hele, tady jsou kolikátky. To má totiž pro mě vliv 40. OK, 40. Takové mističky na šroubky, ze kterých, protože já totiž přemýšlím, protože na to byly nějaké dotazy, jestli třeba bych případně, konec konců proč ne, můžeme to zkusit začít, když tak s tím přestanu, že bych zkrátka točil z čelovky, z GoPročka, že bych točil, jak budu skládat tu Merkavu v normálním měřítku 1:10, ne tu velkou, jak mám tady velkého tygra, jo, ne, normálně 1:10. Mám ho kompletně vytištěného už, tu Merkavu mám vytištěno, ještě nějaké pneumatiky mi tam zbývají, ty tady mám nějaké vytištěné, ale ještě mi nějaké chybí, ale to spíš tak, že na tiskárnách teď tisknu něco jiného. Ale, zkrátka, když to budu takhle točit, tak se nechci v tom videu tady přehrabávat v pytlíkách a v těch se nechci přehrabávat, když něco takhle stavím, ani když netočím, jo, takže mívám ty šroubky většinou v takovýchhle mističkách porcelánových, to jsou mističky, ne nějaké omáčky, kterých mám spoustu, jo, ale chtěl jsem si už dávno vytisknout takové mističky na malé šroubky, tohle je zbytečně velké, mám i menší, i ty jsou zbytečně velké, ze kterých bych se mi snadno vybírali tady ty prďavé šroubečky, dvoječky, jo. Je to nezbytné, no samozřejmě, že ne, jo, ale prostě nechci v tom videu půl hodiny v kuse se hrabat ve šroubkách. Čili tady mám námět, takovéhle nějaké mističky s takovýmhle průřezem, jo, aby se to tam dobře vytahovalo. Možná je udělám i trošku takhle nakloněné, to bych mohl. Takhle, že by to seřízlo. A nahoře budou nějaké osazení, do kterých se dá nastříhaný papírek, kde si napíšu M2x6 a tak dále. A chci je mít třeba po 4, jo, takové bloky vytištěné, které si dám vedle sebe, po 4 nebo po 2. Asi třeba po 2, když tak se to slepí, jo. Nic brzy vás jako vymazleného, hustokruto přísného, ne, prostě takovouhle. Maličko z obyčejného PLAčka. Dlouho jsem tady teď netiskl na čidy, tak si to vyjedu třeba na čidy Max 3, jo. No a rozměry jsem si říkal, stačí 40 na 30, jo, úplně bohatě. Tak si to pojďme nějak, toto je všechno, co mám, tak si to pojďme nějak jakože vymodelovat. To bude takové prd a hotovo. Kastlik. Šátračky, takové hezké slovo, abych to tam hezky našátral. Šátračky na šroubky. Určitě byste vymysleli lepší název, ale já jsem si to teď nazval šátračky. Takže šátračky, říkal jsem 40 na 30, to určitě stačí. Výšku 20 musí stačit. 22, ať nežeru. Nová skica od středu, dáme tam, protože tam budou nějaké stěny navíc, dobře, takže dobře, takže 40, stěnu dáme 3 mm, jako 1,5 mm, milimetr stačí, takže 42 a výška 22 musí stačit. Jo, vytáhneme to do prostoru symetricky to dáme, tady, kde to je, tady, se mi to zase platí se SolidWorksem, a říkal jsem 30, 32, tak a teď se na to podívám, takhle jak se mi to zdá, a vidím, že se mi to zdá, že to mám zbytečně hluboké, takže si vracím do skici a tady dám 16, to je 8, už je 17, OK.
to představuju. Patnáct. Tak. OK. Teď si tam udělám, když jsem si říkal, že bych to měl trošku jako, abych to měl jako nakloněné trošku k sobě, takže si to jakože trošku seříznu. Takže tady si dám skicu a seříznu si to jednak takhle trošičku. Chci pak, aby ta celouka byla ode mě trošku nakloněná. Takhle trošičku. A jak jsem to říkal, takhle. Když to bude, já si to nedokážu představit, když to bude takhle ležet, tak to bude ode mě, já to chci takhle ke mně. Dobře to mám, takhle. Třeba, jo. Tak, teď tou skicou to fláknem, ale jako skrz vše, jo, jako nekompromisně. No. Tak. Včil si, uděláme to, je víc cest, udělám to tady přes kořepinu, říkal jsem stěny 1 mm, fajn, cest je víc, udělám to takhle a teď si tady na tuhle stěnu nakreslím skicu. Takhle, já ještě si tam můžu dát pohledový řez, tak to dáme takhle. Tady si dáme pohledový řez, aby jsme viděli dovnitř. Tak. Třeba takhle. A na tuhle plochu si dáme skicu. Udělám se na ní z boku. A teď si udělám tu to zaobleníčko. Ještě dokonce můžu udělat to, takový budu jako, a to jako nemusím, ale můžu. Jak mám tuhle plochu, anebo takhle, já to zjistím v té skici. Jde mi o to, že bych si to naklonil. Jaký pak je, no, takhle, tohle dáme, že to je vodorovně. Uvidíte, hned pochopíte, co tady zase blbnu. Tady vidím úhel 5,23 stupně, no, tak to se blbě počítá. Tak dáme tam úhel normálně kotou 5 stupňů. Stačí. A jevo, 6 jako. Dobře, 6 stupňů. Tak jo. A teď si to od těch 6 stupňů vytočím, abych si nemusel představovat, jakože to mám nakloněné. Jo? Ne, já si to reálně nakloním. Takže budu rotovat. Co? Tohle, kolem čeho, kolem tohoto a okolik o těch 6 stupňů, tak jo a mám to teď prostě napozicované reálně. Tak a teď si teda na tuhle tu plochu udělám tu novou skicu a nějak jako takhle. Asi to jako, víte co, víte. To je přece úplně jedno. Třeba takhle, jo. Si to jako udělám. Nevím, vyzkouším, když tak předělám. No a teď si tady to tady nějak fláknu úplně jako bezprizorně. No, teď si skryju pohledový řez. No a teď si tady tohle skicou přidám až po plochu up to face, tady tuhletu. Tak. Můžu si tam dát nějaké zaoblování, ale moment, ještě než dám zaoblování, abych já tady zbytečně netiskl tady tohle, což jako fakt nemusím, tak si tam zkusím dát taky skořepinu.
milimetrovou, OK. A možná trošku větší, 1,2. Aha, tak dobře, tak jeden a uděláme to takhle. Abych tady nemostil do vzduchu, tak si tady ze spodu New Sketch dám obdélníček. Klidně menší. Třeba takhle. Tuhle tu skicu si dám vysunout až po plochu. Tuhle nejde. A k dalšímu, up to next, na druhou stranu. Proč by nešlo up to next? Tady prostě to udělej. Ne, ty jsi taky debžo. Dobře, no tak to dáme pod tuhle plochu. Teda pod tenhle díl. Až k tomuhle dílu, no a to už jde, no to je zajímavý. Až se odstěhuješ, tak to bude teprve zajímavý. Tak, tady si to jakože zkosíme, a to už tady vymýšlím z vyloženě blbosti, to tam fakt už nemusíme dávat. Tak. Jo. No. Teď to na tu cedulečku, jo. Ta cedulečka musí být, to jasné. Takže zase třeba na tuhle tu plochu si dáme takhle linku. Řekneme, že tahle linka budou rovnoběžné. A říkali jsme milimetr, že bude stěna, takže dá se to různě, já to tady třeba udělám offsetem. Šup, 1 mm. Rozhodně to nemusí být tak vysoké. Tady si to zakončíme a teď já mu ještě dokonce řeknu, že tohle musí být v pravém úhlu. Tak. Tady si dám bod, jenom proto, abych si změřil, kolik to tam mám. Osm milimetrů. Deset ať nežeru. OK. No a tohle si teď vysuneme, tady pic, až po plochu, up to face, tady tuhletu, co zas nevíš z čeho, no z toho to tam to dělej, no tak, se furt se ptá jako, tak. A teď tam musíme nějaké šoupě, jo. Vzpomněte si, tady jsme si dali pravý úhel, to nám teď právě usnadnilo život, takže já si na tuhle tu skicu, new sketch, dám si tady view normal to sketch plane, abych viděl kolmo té skici, no a tady si prostě udělám nějak jakože offset. Milimetr. Jo. Tady to máme kolik? Milimetr, to samozřejmě stačí na milion kartiček, dáme tam 0,8. Tak, teď si to tady jakože zavře. Co to tady za binec? To je jedno tady. Tak. Jo. Můžu to tady dát, abych to nemusel mít tak přesně nastříhané, tak si to dám takhle. Delší. No a tady tímhle si teď udělám extrude. A zase můžu použít až k dílu, ke kterému
tomuto. Tak. Ale měly by tam být dvě, že? No tak to mirornem, ne? Dám tady mirror. Podle, co budeme mirorovat? Ne díly, ale funkce. Jaké funkce? No to extrude, co jsme teď udělali a podle čeho? No protože jsme to na, úplně na začátku udělali symetricky, tak když máme tady tu symetrii, tak můžeme tady tu rovinu využít. On mi tady teď huláká, tak já si tady dám jenom reapply features a bude to OK. Mám to. Tak. Mám to. Teď si tady můžu dát zaoblení. Teď si tady můžu dát nějaké zaoblení. Úplně to zaoblení jsem si tam měl dát tady před tím vším. Takže já si tady zajedu až před tohle. Tady si dám zaoblení. A dám si tam zaoblení klidně 2 mm. Co dva? 4. 4 mm. Teď si tam vrátím tady ty funkce zpátky do akce. A aby to nevypadalo, že to dělal nějaký diletant, tak si tady ten vnitřek taky trošku zaoblíme. Samozřejmě jenom malinko. Dáme milimetr. Je moc. 0,6. Tak. A tohle taky. Tady ty boky si zaoblovat nebudu, protože je budu dávat k sobě, tak ať tam pak nemám, víte co. No, takováhle blbinka, že? Blbinka, no. Tohle mám, kolik jsem říkal, 32, tak určitě můžu to tisknout po trojicích. To určitě můžu. 32. Takže si dáme tady nějaký ten lineár pattern, co budeme patternovat. Budeme patternovat tady tento díl, kterým směrem, kterým ukazuje třeba tahle linka, jakou vzdálenost 32. Ještě mě napadlo v hlavě tady, mě to napadá takhle v hlavě. My jsme tam dali jenom 30, tady nám pak ale to zaoblení udělá ten binec. Respektive takhle, 31. No, potom, to bych tam nemohl mít takhle. Zkusíme tady tohleto zaoblení vyhodit. Tady máme milimetr, kůž, clear selection. Tady máme milimetr určitě. Ano, 1 mm. Takže znovu, linear pattern. Sice 1, takhle. Abych tam měl jenom milimetrové stěny, rozumíte? Rozumějte ma. A budeme přidávat. A uděláme 3 kopie. 3, 6, 9. Ale 4. Klidně 4. Tak. Mně se tam kloukly ty zaoblení, jo? Ale teď si je můžu vrátit zpátky do akce. Akorát musí být menší, aby se mi sem vlezlo. Mám tam milimetrovou stěnu. Takže teoreticky 0,5, ale prakticky spíš 0,4 a dám ho teda pak tím pádem i se, já bych ho mohl i to zaoblení pak paternovat, ale zase jako to s tou leností nepřehánějme. Tak. Jo. No a to je všechno. Vyexportuju do stepu, prdnu do sliceru, buď do Orca sliceru, nebo přímo do toho Chidi sliceru. A pustíme to tam z obyčejného PLAčka. Tak, tiskárnu. Vidíme přes Wi-Fi, fajn.
No, takže nastavení tisku. Dáme nějaký 0,2 fajn, ne, dáme 0,24 quick, už použijeme jejich přednastavení, 0,24 quick, podíváme se, jak to mají nastavené, ale vrstvu si dáme jenom na 0,2, ale první naopak dám 0,25, výplň mají kolik, a tam skoro žádná výplň nebude, 15%, a rychlost mě zajímá, perimetry 230, vnější 200, docela fičák, ale akcelerace. Vnější perimetry 3000, vnitřní 5000, není to bambulapka, jo, ale pořád jsou to velice slušné hodnoty. A je taky větší než bambulapka, jo, 280. Čili X plus 3, brzo bude další video. Mimochodem pak tu tiskárnu budu prodávat za nějakou slušnou cenu. Tady ten kus přímo. Tak, není místo na stole. A další tiskárny jsou na cestě. I další, ale to je tajné. Další čili, ale to je tajné. Tak, dáme tam nějaké generic PLA na 220. Já tam teď mám nějaké bílé PLAčko, ale to je úplně jedno. No, já si tam teda prdnu ten step. Step nám sem stepne, tak zkusit to zarotujeme, slajsovat. Kolik nám ukazuje? 3 hoďky, 2-3 hoďky? Ukaž. 49 minut. No, když to jsem zvědavý. Ale dobře, když říká 49 minut, tak uděláme jednu věc. A sice, že si tam dáme variabilní výšku vrstev. Tady je to. No, je to v každém sliceru trošku jinak. Tak. A vyhladit. Jde tam až na 9 setin. To je zase zbytečné. Zachovat minima, vyhladit, slajsovat, ukaž. Padesát minut, furt slušné. A máme tam variabilní výšku vrstev. Hele, zkusím to tam pustit. Odeslat do tiskárny, blablabla, bez G29, nahrát a tisknout. Tady bych to měl za chvilku vidět, že mi to tady přibude. Jo, šátračky na šroubky, už je to tady, mám to i s náhledem. A slyším, že mi tam tiskárna pípá, Dorotka taky, ano, to slyší. Tiskárna pípá, Dorotka pípá, jdeme tisknout. Tak, už to jede. Taky nic, za co by se rychlostně měla tiskárna stydět. Tady ty pomalejší časy, to jsou ty převisy ze spodu. Ale jinak je to velice rychlý tisk. Bezva. Tohle není vůbec špatná tiskárna. Ba naopak. No, tiskl jsem to ze slavného Creality vysokorychlostního filamentu a já s tímhle filamentem nějak se nemůžu domluvit. A to třeba ani na bambulapce. Jo, jako stisknu to, jo, ale tady jsem to tiskl na ty hodnoty, co jste viděli, a prostě to přestalo dávat. A není to ani pěkné, já mám podezření, že ten Creality vysokorychlostní filament je pěkná slajda. Tady jsem teď založil normální, co používáme na bambulapkách, Premium Line od CTechu, Čína, taková slušná Čína. Není vysokorychlostní, ale vidíte, že vlastně je.
No, takže si tisknu jenom vzorek, jenom jednu misku. Nebo takovou dvou misku. A když to dobře dopadne, jakože mám tucha, že dopadne, tak si pak pustím 5 těch čtveřic. No, z tohle filamentu je to v pohodě. To prostě ten karality filament je mizerný. Tak, já si to jakože otestuju a pak si pustím, když tak přes noc, 5 čtveřic. A trošku teď jde jako to pomalu, protože tam je to omezené časem vrstvy. Ale pak si to zpomalím i tak. No, zpomalím třeba na 100. No. Tak už by to mělo být pomalu, ale jistě vytištěné. Jo. Bezva, 29 minut. Prsky. Tak jdu do toho zkusit dát nějaké ty cedulky a nějaké ty šroubky. Tak, zkouška. Tady mám dvoječky, tady přijdou troječky. Jo, takhle je vidět, jak je to hezky vybrané, ta mistička, aby se to dobře šátralo, aby se to tam šátralo v tom šátrátku. Nevím, jestli je to pravé slovo. Trojky zkusíme. Na té trojky bych možná mohl udělat i větší, ale já myslím, že to bude dobré i tak. A zase ty trojky se s nás rozlišují, jestli tam máte 20 nebo 30, ale tady jestli máte 2x6 nebo 2x8. Takže jo, dobrý, já si jdu pustit tu velkou sadu. Takže dobrý, a už mi tu jede tady pětice čtveřic. No, takže to bude v tomhle videu všechno. Víte, já ještě nejsem úplně přesvědčený, jestli ty videa s tou Merkavou budu dělat, protože ono je to i tak dost práce, jo, to jsou stovky dílů ta Merkava. Spousta těch dílů si je skoro podobných, já jsem si ty díly samozřejmě nepopsal. Je to halda výtisku, jako halda, jo. Ostravská halda. Takže ještě nevím, jak říkám, je to dost práce i bez točení videa. A já když točím to video, tak mě to jednak zdržuje, jinak to pak ještě musím stříhat a pak ještě zase my ti různí inženýři zase budou psát, co všechno tam dělám blbě, jak by to dělali líp. No, víte, jak to je. No. Ale to mě zase tak nevadí. To. Když je to užitečná rada, použiju. Když je to rada taková ta, já sice moc nemodelařím, ale teď vám řeknu, co děláte všechno blbě, tak to mi jde jedním uchem tam druhým ven. No. Tak nevím, mám ty videa dělat. Nevím, ještě si to rozmyslím. No, každopádně v tomhle videu je to všechno. Byla to taková jenom maličkost. Šátrátko na šroubky. Spíš jenom zase ukázka, malá ukázka 3D tisku v praxi. Jo, zase. Netiskl jsem to proto, a nedělal, abych měl video, ale řekl jsem si, že si udělám šátrátka na šroubky a řekl jsem si, kurně, však z toho můžu dělat i video. Tož tady je. Takže díky, mějte se, kdybyste chtěli 3D tiskárnu, nejenom bambulaku. Tiskárny má, tiskárny. Videa, teda. Už je moc hodin. Odkazy máte pod videem. Čau.